No to mě podrž. Artur si povídá s rybami. I'm no leader. I came because I had no choice. I came to save my home and the people that I love. You think you're unworthy to lead because you're of two different worlds. But that is exactly why you are worthy. That was awesome. The war is coming to the surface, and I'm bringing the wrath of the seven seas with me. Ahoj, do našich kin konečně dorazil jediný zástupce ze stáje DC, kterým je Aquaman. Co jsi říkal? No, že dorazil jediný zástupce ze stáje DC, kterým je Aquaman. Si se mě děláte srandu, že jo? Ne, nedělám, vážně, je tady. Ale ještě předtím, než se vrhneme na Aquamana, tak bych vám chtěl říct, že já absolutně proti jako DC filmům nic nemám. Mám je rád a tak, jak to prostě bývá u těch univerz, co budujou různý ty světy a propojují filmy, tak mají své světlé chvilky, tak mají i své temné chvilky. A to, že momentálně to DC studio nebo DC univerzum má spíše ty temné chvilky, tak jako za mě si myslím, že časem se z toho určitě jako dostane a lidi více přijmou ty filmy, než například teď. Vidím strašně jako hejty furt na sebevražený oddíl Batman v Superman a tak dále. Ale mě to nevadí, byly to pro mě dobré filmy, rád jsem na ně mrkl a klidně bych si je aj teď znovu pustil. Takže nemám nic proti DC filmům. Ale teďka zpátky k Vodnímu mužičkovi. Příběh nás z velké části vrhne do oceánských hlubin, kde se ukrývá naprosto nádherný, dechberoucí, hypermoderní stát, území, to je v podstatě jedno, Atlantis, kterému vládne Ocean Master nebo Orm, říkejte mu jak chcete, a on je vlastně brácha Aquamana. No ale nemusíte se jako bát, nebudeme celou tu dobu pod mořskou hladinou, například zavítáme do hospody s Aquamanem a jeho otcem, prozkoumáme vyprahlou Saharu, anebo zavítáme do naprosto nádherného, okouzlujícího městečka na Sicílii. Turci opravdu zvolili naprosto pestré lokace, na které je jako radost pohledět, ale rád bych se vrátil k postavě Ocean Masterovi, protože tahle postava je velice zajímavá. Zahrál si ho herec Patrick Wilson, no a Patricka můžete znát především jako Eda Warrena z prvního a druhého dílu V zajetí démonů. A jeho postava má naprosto skvělou motivaci v tomto filmu a chápete, proč prostě proti nám lidem chce vést tu válku a chce nás prostě vyhladit. A tomu všemu chce zabránit samozřejmě Aquaman, jenže Aquaman má tady tak trošku velký problém. On není Atlantan čisté krve, takže ten jeho národ ho jako nechce přijmout a k tomu všemu ho ještě nesnáší jeho brácha právě Orm nebo Ocean Master, to je jedno. Proto se musí vydat společně s nádhernou princeznou Mérou z Ksébelu najít legendární předmět. Já vám nechci říkat, co to přesně je, i když možná jako z traileru to šlo poznat, co oni hledají, ale kdyby třeba někdo nesledoval tolik trailery, tak ať mu to zbytečně nespoileruju. Takže zůstane mu to, že to je legendární předmět, díky kterému on získá jak kdyby tu moc nad tou Atlantidou a přijme ho ten jeho národ a taky především mu ten předmět pomůže v boji proti jeho bráchovi. Do příběhu zasáhne ještě jeden záporák, který si říká Black Manta. S ním se seznámíme v první třetině filmu. Tvůrci ho do toho celkového příběhu bych řekl naprosto úžasně zahrnuli. Má taky skvělou motivaci a mi se hlavně vždycky líbil, když přišel na tu scénu, tak tam byl takový jeho kdyby typický hudební podkres a mě to jako strašně se líbilo a bavilo mě to. Co ale mě osobně udělalo moc velkou radost, tak to, že DCčka a Warneri dosadili na post režiséra Jamese Wana. James Wan je můj velice oblíbený režisér, má za sebou například první a druhý díl V zajetí démonů, některý z dílu Insidious, anebo také Rychlá zběsile 7. V tomto snímku se mu povedli opravdu hodně akční scény a především ta finální epická bitva, která byla naprosto dechberoucí. A dokonce se mu povedlo protlačit i nějakou takovou tu hororovější a temnější scénu.
která zrovna do té části toho filmu podle mě seděla naprosto perfektně. Ale jinak ten film samozřejmě vůbec není temný, nese se spíš v takových těch světlých, zářivých barvách a především v modré barvě. Když jsme tedy naškrtli tu paletu barev, tak by nebylo špatné si říct i něco o vizuálu, který je podle mě opravdu jako dechberoucí, hlavně pod mořskou hladinou. Všechny ty zvířata, monstra, města a samotní Atlantané vypadají naprosto úžasně, všechno je do nejmenších detailů propracovaný a až to uvidíte, tak se budete tetelit blahem. Já byl z toho naprosto nadšený, co jim se jako povedlo po té vizuální stránce. Já si myslím, že jako letos jsem opravdu nic lepšího neviděl. Za zmínku také stojí kamera, která byla hlavně v těch akčních scénách naprosto perfektní a v té poslední části to bylo něco neuvěřitelného, jak snímala celý ten boj a byl na to jako radost pohledět. I hudební doprovod byl velice zdařilý a dobře seděl do těch jednotlivých scén, protože se mi zdá, že třeba v některých těch filmech ten hudební doprovod do těch konkrétních scén za stolik nesedí, ale tady to opravdu bylo naprosto v souladu jak s tou scénou, tak i s tím hudebním doprovodem. Lidi na Kojona jsem se moc těšil, je to jeden z mých opravdu velice oblíbených DC hrdinů a musím říct, že jeho solový film se velice povedl a rozhodně vám ho doporučuji. A teďka důležitý... Jakmile film skončí, tak rozhodně zůstaňte sedět na svých sedačkách, protože po hlavních titulcích je ještě jedna potitulkovaná scéna, která podle mě jako rozhodně stojí za to. To už by teda bylo opravdu ode mě všechno. Mějte se hezky a já se vás budu těšit brzy u dalšího videa. Ahoj!